Obec Kobeřice v říjnu roku 2008 započala stavbu nového sportovního komplexu v areálu základní školy. V říjnu roku 2009 se všichni organizátoři a pozvaní hosté sešli u slavnostního otevření. Děti mezitím tyto nové plochy s nadšením využívaly. V rámci tohoto slavnostního aktu promluvil nejen místní starosta, ale i ředitel školy a předseda sdružení obcí Hlučínska. Vítám mezi námi vzácné hosty a jsme rádi, že přijali naše pozvání. Obci Kobeřice i základní škola Kobeřice samozřejmě blahopřeji takovému krásnému sportovnímu areálu, který se jim podařilo vybudovat, a přeji také všem uživatelům toho hřiště, aby tady dosahovali výborných sportovních výsledků a hlavně, aby je to stále bavilo tady chodit navštěvovat tento nádherný areál. Místní starosta spolu s ředitelem základní školy společnými silami přestřihli pásku. Stavba byla realizována firmou Slezské stavby Opava. Stavba stála v rozpočtové náklady 15 milionů korun, ale výběrovým řízením byla cena snížena na 11 milionů 800. Z toho rozpočtové náklady obce činily 1 milion 53 tisíc. Bylo tam jedno úskalí, protože v průběhu stavby jsme se rozhodli zvětšit spodní hřiště, takže se muselo otočit a tudíž musely být náklady přepočítány a trošku nám to udělalo problémy ve skluzu s termínem stavby. Ale i přesto všecko byla stavba úspěšně dokončena. Tyto prostory budou primárně sloužit žákům základní školy, ale k dispozici budou i široké veřejnosti. Jsme rádi, že tento sportovní areál máme zrovna v Kobeřicích. Samozřejmě nebylo to jednoduché získat peníze. Jsme velice vděční za to, že regionální rada podpořila obec Kobeřice. Samozřejmě není to jenom pro školu, ale je to i pro místní občany, kteří se sportem zabývají. Víceúčelová plocha, která čítá dva tenisové kurty, dva volejbalové kurty a dva nohejbalové kurty, se bude pronajímat široké veřejnosti po 16. hodině za určitý poplatek podle provozního řádu. Mimo jiné i na obecním úřadě jsou lidé, kteří rádi sportují, a doufám, že nás tady pan ředitel na hřiště pustí taky. I přes nepřízeň počasí bylo v Kobeřicích v tento den co slavit. Z Kobeřic Markéta Janíková. Yeah.